der Was. Sohn der Was. Já jsem byl k této práci angažován skladatelem Ivanem Acherem, kterého znám hodně dlouho a už nějakou delší dobu spolupracujeme poměrně intenzivně. Mě to udělalo samozřejmě velkou radost, protože ho mám moc rád, vážím si ho jako člověka a jako skladatele a je to velký závazek, protože světová premiéra. V rámci programu Na nové scéně premiér nových českých oper nás samozřejmě napadl i Ivana Acher a protože oba máme rádi Ladislava Klímu, tak jsme se celkem rychle dohodli, o čem ta opera bude. No, to je strašně zajímavý, jak Ivan Acher umí fantasticky psát pro vokální hlas, jako pro vokální vůbec projev. To je fascinující, ačkoliv je to opravdu vysoko posazená poloha, není to nic nízkýho, zpívá se vám to nádherně. No? Aby to znělo opravdu adekvátně, jako velká italská opera, tak jsem hledal řešení, jak udělat něco, co zároveň osvobodí jazyk Klímy od znásilnění ohledně frázování a dává mimo děk atmosféru italského velikého belkantového přístupu. Tohle je pan Malovec, který to celý přeložil do esperanta, což je úplně zázračná chvíle. Ten princip opery je téměř vždycky takový, že když jdete na operu, měl byste znát už to, na co jdete. A je tam opravdu důraz na tu hudbu. Tak proč to neurychlit, tady ten proces? A osvobodit tu hemisféru toho diváka jednu od toho lovení informací z toho zpěvu a dát prostě volný průchod jenom té hudebnosti a na titulku, jako jsou všude titulky v operách, nechat v plné síle zaznít ten Klímův text. Na poprvé jsem se seznámila s Acherovou hudbou a ta je natolik magická, že vlastně je schopna podtrhnout duchovní podstatu Klímova díla. Acherová hudba je celkem nezařaditelná, je to také tím, že není poznamenán hudebním školstvím, které často tu originalitu z těch lidí vyžene. Takže se chová svobodně a píše si, co chce. Nikdo nemáme patent na to, jak má dneska opera vypadat, takže já to beru jako nějaký příspěvek v podobě soudobého hudebně dramatického žánru.